Fotbalisté, kteří dostali jména po jiných sportovcích. Belgičan Divock Origi byl pojmenován po srbském basketbalistovi Vladovi Divacovi, který se proslavil v LA Lakers. Moji rodiče mu fandili, trochu zkomolili jeho příjmení a mé křestní jméno bylo na světě. Xavi Simons, fotbalista Leipzigu, byl pojmenován po barcelonské legendě, stejně jako pravý Xavi prošel mládežnickou akademií Barci. Syn Juana Sebastiana Verona, Dejan Verón, dostal jméno po otcově spoluhráči Dejanu Stankovičovi. Je členem argentinského celku Estudiantes. Irácký reprezentant a bývalý hráč Manchester United Zidane Iqbal je pojmenován po Zinedinu Zidanovi, o kterém tvrdí, že byl spolu s Paulem Scholesem jeho fotbalovým idolem. Útočník Kodaně Jordan Larson je synem slavného Henrika Larsna, který zbožňuje legendárního Michaela Jordana. A na závěr jeden bizár, Marco van Basten Čema. Toto vysvětlovat asi nemá význam. Hrál za mládežnické týmy Albánie a v současné době tam kope druhou ligu. Možná by stačilo jen Marco nebo Basten, ale jistota je jistota. Dovedete si představit, jak se na něj koukají všichni, kterým ukáže občanku? Po kom bys pojmenoval svého syna?